No, zdravíčko lidi, já jsem Salon, tak se mnou Láďa. Čus. No a Mariam. Zdravím všechny, všechny už je spozdělá, všechny všechny. Zdravím všechny gejbrovce a gejbrovky. To pustím. Posledně, ještě před videem lidí, vám chci říct, že já vím, že jsme skončili s válkou s Láďou a Marianem, jak jste viděli asi. Marianov kanál i Láďou je v popisku, samozřejmě, že jo? No a poslouchejte mě, já ještě před videem, zároveň i vám lidem, vám chci předvíst, jak dokážu udělat hitbox. Poslouchejte mě, můžu? No, tak poslouchejte mě, co chcete jako první kolo? No, ty buka, ty player! Ok, tak playera. Dobře. Ok, takže Láďa, jdem pítit, jdem rychle. Dobrý, já se pohledně jiné jako první. Já si už jak Naposledy, jak jsme hráli tu pigna, tak já jsem byl furt pigna. Pomeň, Mariane, bez Mariane kárbu. Já po mě to vykoplo. Okej. Okej. Ale já jsem se napojit, když hraje. Ne, musíme stop game. No tak je to stop game, prostě. Tak tady máme lidi takovou menší poruchu, počkej, když se Mariane napojí zpátky. Takže. One second later. No, já mezi tím si pustím hitbox. No. Počkej, ještě jednou to udělej. OK. Nebo jak se to nakopilo. Koho, počkej, zkusíme ještě udělat rychle remix, my dva, jo? Tak jo, připravený? Okej, jo, tak dáme zase playera, už je to variant zpátky. Ne, playera zase. Já jsem piký! Okej, Láďa, jdeme rychle. Rychle. Ale vezmi tady tu kartu, Ale jak vezmem hasičák? No nebo já ho vezmu. Ryb hasičák, všichni F pro hasičák. A ještě všichni k tomu F pro pigy. Rychle, pove. Napište po komentáře, že... Pojď, rychle, Láďo, už je tady prase. A sakra, už je ty. Láďa. Odlákej ho. Dobrý. Já se musím zemřít. Já se vytvej. Čau. Zemřel. Já jsem to nevěděl, už jsem se pověděl z toho píky. Já strašně dostal. Co jiné? Co jiné může být? Co jiné, kdo může být píky? Samozřejmě. Máš asi čak? Jo. Tak máme. Tak jen, počkejte. Já postar? No, já ten blak. Já. Kopie po S-u. No pak, už jsem chtěl říct, pak jinak. A je, už je to... Už je to, no, sakra. Prase, už se řítí.
zemřel. Aj, komentáju! Pojď do Staňa, pojď do Staňa. Yes. Dobře ti dal. Rychle pojď, já ho sleduju, jestli už jde. Tak mám větší přístup. Hele, už jde. A on tady teďka bude kampit, že jo? Ne, on tady nejde, dělej, zdrhni odtud. Pastička, samozřejmost. Pozor, tam nechod. Dobrý den. Čau. Hej, ale poslouchejte mě, pokud budete kempit, tak já tu hru vyberu. Ok, stop game, protože nechcete. Jo, takže jako... Ale na, ale Láďo, aspoň si mě tě zabil. Ale jinak já jsem přežil, abych byl na dobrý cestě, kdyby tam nedal ty debilní pasty. Já jsem zase přežil. Ok, jdeme, let's go. Tak to musíme vyhrát, to je. Já vás rozbíval jako materiálu. Já zase... A kdybyste vyhráli, ne? Mám. Ok, ale rychle, už máte času lidi, jak vidíš. Vezmi modrý klíč! Vezmi modrý klíč! To mám vyhraný, kde ty na celu důs! On se sem dostane! Zase kempíš? To mi už dostat, ono to nejde. Máš tak, ok, stop game, stop. Není to čistý, on je za dveřma, on je za rohem. On je za rohem, jo. Já ne, pojď se, dostaneš kladivkem po zadku. Já nemůžu se tam dostat. Nebuď, hej, já vás nechám, jděte pryč, nebuď, nekempet. Dobrý. Ok, tak tady jsme zase prvnili. Jo, dám si takhle fotku, Láďa, pojď vedle mě, takhle tady, pojď. Se tady vyfotíme. Tak jo, úsměv. Dobrý, mám. Kamu, já se tam nemůžu dostat. Prosím. Jdeš pryč, ale kempy. Kamu, jeden se musí obětovat, já nejdu. Tak já jdu. Už po třetí jdu zemřít. No víš, ale... Hele, poslouchej mě, když mě zabije, tak ty rychle probereš, jo? Já se jdu obětovat. Ups. ta hlava, jak to spadla. No a co teď? Dva. Dobře, já jdu pryč. Já ti sleduju. Jde nahoru, dobrý. Hej, ale já jsem ho tam viděl, jak čepu těch schodek. Jde dolů, jde nahoru, jde dolů, jde nahoru, jde nahoru, jde dolů, jde dolů. Oh, super, tak. Ok, stop game.
Tady to prostě nejde, když kempíte. A teď budu zase já nastoupnout. Určitě, že jo. No, OK, já jsem Piggy. Nice, tak jdeme na to, Láďo, pojď. Pojď se, jaký jste zase. Ale že se připravte, že jo. Láďo, ukáž to, jdi to. Máme 2 sekundy míň. Tak, asi čak ven, já vezmu kartu. Já se tak těším, když vás praštím mojím krumpáčem. Já mám taky ten skin, který máš ty. Láďo, dělej, kvůli tomu máme málo času. Hele, já těch skinů mám hodně, já zase se nestěžuji úplně na Láďu. Já nekempím, já tady skvrgu naháním, ale kde je sakra Marian? Nebo tě zabiju. Stejně já jsem tě řekla. How are you? Tady nejsou. Tady nejsou ty švajďáci. No počkat. Hello. Je tady někdo. Au, to by zavřel. Au, to by zase zavřel. Já jsem to měla stopnout, sorry. Kámo, Samueli! Mohl jsi mě zabít? Jsi. Kámo, já jsi zabít, Piggy! Traitor, ten Petra. Ok. Ok, jdeme na to, pojď. Pojď, otevřete a rychle, já zavřu, nech aby nešla Piggy se mná vy. Nech ji zdržíme trošku. Bereme doma kartu. Jo? Má asi čas? Ale hoši, už máme jenom 10 sekund. Jdi pryč, jdi pryč. Máme 10 sekund? Ok, doma červenou kartu, rychle. Ok, ale už jde pryč. Já se to schovám, protože se vážně bojím, omlouvám se. Pak vy změníte názor. Jo, zabírej, já už jdem George. Pojď rychle do šachty,
je, George se trošku zabil. Oh, hello, Piggy. Já bych se na něj hello, tak co teďka? Tam kempín, co to? Jo, on tam dal post. Hello, boy. Cringe, že jsem ještě neviděl takhle, že by si skřela. Okej. Já si vidím tady mezi tím screenshot. Sorry. Vidím, že tam kem... Já jsem tady schovaný v rohu. Ruku, zapomněl, já udělám cokoliv. Líbí se ti ten muž, líbí se ti ten muž v mojí ruce? Hello? Bohem, kamaráde. Prasátko, pepa. Jo, ale vyhrál jsem v pohodě. Jo, pohodě. Když se stejně bubla, kamaráde. Hele, poslouchejte mě, teďka si vyzkoušíme bota, jo, abyste věděli, jak funguje mapa, když je předělaná. Nebo víte, co dáme si playera? Já bych to chtěl traitora. Dáme si opak, teďka jsme měli to. Dobrý. Jo, bude! Bot. Hasičák ber. Já mám kartu, ber hasičák. No, no ale rychle moc času. Počkej. Budu ho zavírat, budu ho zavírat. Ne, jdi. No, I'm hurting. Láďa se radosti pokládá. Vidíme, pojďme, Maria je praser. Teďka se tady rychlej. Rychle, ber teraz něčak, kurník. No dost času už teď. Tak já jdu teď. Já už jdu. Nech nás žít. Dobrý.
tě zabil. Pěkně jdeš tam nahoru po schodech. Ty dobře kempíš? Kempí! Když jdu bude kempí, tak teď... Jo, já jsem v bloku. A je venku. Jo, já jsem venku, můžeš mě zabít. Hele, musíš se přiznat, já jsem v té šakře. Vás mapy. Jdeme tady to dál. Proč? Jdeme tu tady to dál. Proč máte? Tady. Ok, zastavím hru, když se nás... Bo. Jak vykouknu, ne? Vláďa. Já nebudu tady to. Hoši, teďka vám něco řeknu. Já se vám teďka všem pomstím. Tady posedím na svojí pohodlnou židli a jdu na to. George, ale vy tu sakra. A co je s tím Georgem? Co je s tím Georgem? Tahle sta hudba, co hraje u mojí pigině. Tak, tam se vám. A OK, už jdu. No poté. Kempir, jo? Kašlu na tobě a jdu za Marianem. Co to bylo za kartu? Takhle teda ne! Otevřelo. Žádný války, prosím, ne?
Nebude. Upravím, já přidám sem zbraň, která bude pouze pro mě, jo? Pokud ji někdo vezme, tak automaticky vy končíte. No jakože prostě stopuju hru. Ale to není pak fér! Tak? A? Když mám do ten nůž, a pak... Okej, okay, nevím, já nevím, cože chcete? Infection. Hele, dáme si ještě jednu traitora. Ne,